scouting Mali je hodně složitý, protože oni hrajou hodně živelný basketbal, založený na obrovské rychlosti, mají skvělý protiútok, v obraně jsou maximálně agresivní, jdou do zisku až do velkého risku, mají skvělý útočný doskok, takže pro nás je asi největší otázka, jak my dokážeme s tímhle způsobem hry se vyrovnat a jestli dokážeme ty věci, které jsme si řekli, zvládnout, což je mít kontrolu míče a zvládnout hlavně obranný doskok. A jak řekla, že máme jednu z nejtěžších skupin, takže myslím, že bude vůbec nejsložitější se z té skupiny dostat. Pak si myslím, že ta skupina křížem je trošku hratelnější, to je ten hlavní cíl, postoupit ze skupiny. Podle scoutingu nás čeká hodně těžké utkání, co se týče síly a celkově jako fyzičnosti. Čekali jsme asi trošku vyšší hráčky, co se týče scoutingu, ale nakonec nás tady trošku překvapili, ale uvidíme, nebudeme ještě nic, ještě není zápas, ještě nevíme, kdo se tam může zjevit, takže ještě počkáme tady s těma rozhodnutíma, ale těžký zápas a hodně síly zítra.